Zatímco 2 koně dokázali utáhnout drkotající kola jediného formanského vozu, kolo posazené na kolejnici skýtalo efektivnější možnosti. To si uvědomil profesor Pražské technické univerzity František Josef Gerstner. Dostal totiž za úkol vymyslet, jak nejlépe přes Šumavu dovážet z Rakouska sůl. Gerstner si vzpomněl, jak se v Anglii vozí v dolech uhlí. Pak přišel s překvapujícím nápadem. Postavit mezi Linzem a Českými Budějovicemi železnou dráhu. Císařská byrokracie nebyla tak bigotní, jak se dodnes traduje. Jeho nápad dostal zelenou. Pověřil svého syna, Františka Antonína Gerstnera, aby se stavby ujal. Aniž jsme tušili, co nás čeká, požádali jsme Karla Zeithamera z Národního technického muzea, aby nás po někdejší trati provedl. Dopravu nákladů na prvních drahách obstarávali vedle lidí koně. Vozy připomínaly vozy silniční a proto se těmto drahám říkalo koněspřežné dráhy neboli také koněspřežky. U nás takovou tu první dráhu postavil Franz Anton Gerstner z Českých Budějovic do Lince. Pojďte se podívat na zbytky první evropské koněspřežky na našem území. Je tam mnoho pozoruhodných zbytků po této dráze. Do Lince se dostala sůl ze solných dolů u Salzburgu jednoduše, po Dunaji. Jenomže kousek za přístavem se začíná vypínat masiv Šumavy a Českého lesa. Hradbu hor bylo nutné překonat. V Čechách žádné naleziště soli neexistuje. Nejbližší bylo právě u Salzburgu. V Českých Budějovicích byla už dávno zřízena solnice a odtud byla sůl rozvážena na všechny strany. Ale dostat stále vzrůstající množství soli do Budějovic, to byl problém. Zkusme nahlédnout do 20. let předminulého století. Tehdy se uvažovalo o propojení Vltavy s Dunajem vodní cestou. Stavět však kanál přes česko-rakouské vysoké horské pomezí bylo velice složité. A tehdy přišel František Josef Gerstner, zakladatel Pražské polytechniky, s návrhem propojit Dunaj s Vltavou koněspřešnou železnicí. A právě zde stojíme na místě, kde tato koněspřešná železnice z Českých Budějovic do Lince ve své délce 129 km začínala. Od bývalé nádražní budovy první evropské železnice nás k dalším budovám dovedla velmi moderní trať. V původní formanské hospodě byla zřízena první přepřehací stanice na trase z Českých Budějovic do Lince. Zde v těch přístavcích byly ustájeny koně, které se přepřehaly u nákladních trénů, jak se tehdy říkalo, směrem od Budějovic na rozvodí do Kerschbaumu. Nyní si prohlédněme evropskou historickou lahůdku v péči státu, který se chystá vstoupit do Evropské unie. Co vy na to, pane ministře? Ještě kousek za Budějovicemi jsme měli pocit, že se bude jednat o poetický výlet rozkvetlou krajinou jižních Čech. Jenomže pak se náhle náš průvodce... Nedůvěra Gerstnera ke sypaným náspům ho přiměla, že jádra náspů vyzdíval z kamenů na sucho, což vedlo k pronikamému zvýšení nákladů a nakonec i k jeho odvolání z vedení stavby. Nastala chvíle, kdy jsme uvažovali, zda bychom neměli kameru vyměnit za mačetu. Ale bez pana inženýra bychom se ztratili. Jen než stavba dosáhla rozvodí, musel Gerstner postavit desítky a desítky mostů a propustků. Přitom stavěl velice, velice pečlivě. Podívejte se, jak vypadá jeden z pilířů po prakticky 175 letech.
Odměnou našemu trápení byly dávno zapomenuté stavby, které nenechají chladného nikoho, kdo se alespoň trochu zajímá o historii nebo stavitelství. A pan inženýr nás žene dál. Podívejte si, jak stavbou vysokých náspů, v případě hlubokých zářezů, dodržoval Gerstner mezi Českými Budějovicemi a Rozvodím pravidelné stoupání kolem 8 až 10 promile. I když v podstatě jeho celoživotní činnost byla spíše provázena neúspěchy než úspěchy, tak právě dodržování této zásady, to jest jednou nabitou výšku neztrácet, byla jeho největším přínosem stavbě železnic, a to i z hlediska světového. V Anglii už železnice existovaly. Byly to jen krátké úseky v uhelných dolech. Naše Koněspřeška byla dlouhá trať vedená horským terénem přes hranice jedné země do druhé. Chceme-li mezinárodní trať. Stovky metrů podobných vysokých železničních náspů. To bylo v Gerstnerově době gigantické dílo. Nezapomínejme, že k ruce měl pouze dělníky s klopatami, krumpáči, kolečky, případně nějakými povozy. Když jsme se ocitli na konci sil, konečně se objevila hranice. Až někam sem, k hraničnímu můstku mezi Čechami a Rakouskem, dospěla koňská železnice pod vedením France Antona Gerstnera. Přitom on spotřeboval veškeré finanční prostředky, které byly k dispozici na celou stavbu. Proto byl ze vedení stavby odvolán a na jeho místo byl povolán jeho zástupce, mladičký Matthias Schörnerer. Ten dále na rakouské straně postupoval podle pokynů akcionářů s malými oblouky, které se střídaly s velkými stoupáními a klesáními, takže v 70. letech předminulého století, když se dráha přestavovala na parostrojní provoz, musela být úplně zcela nově vytrasována. Zatímco na straně české, kde stavěl dráhu velice promyšleně a už s představou parostrojního provozu Gerstner, v dnešních dnech prakticky celá Gerstnerova trasa z velké části z dnešní tratí splynula. Hned za rakouskými hranicemi je malá obec jménem Kirschbaum. Česky to znamená višňový strom. V bývalé stanici, která byla v přesné polovině cesty, zřídili Rakušané malé muzeum koněspřežné dráhy. Návštěvník si může prohlédnout nejenom relikvie pocházející z dob jejího provozu, ale i některé technické detaily. Třeba jak vypadaly první koleje, jejich spojení nebo konstrukce výhybek. Blíž nám k tomu řekl místní Voska. Kirschbaum bylo důležité místo hned z několika důvodů. Bylo to nejvýše položené místo Koněspřešky v nadmořské výši 713 metrů. Přesná polovina trati a byla tu zřízena první evropská nádražní restaurace. Vozy totiž vyjížděly v 5 hodin ráno z Lince a na druhé straně také v 5 hodin ráno z Budějovic. A právě v Kirschbaumu se ve 12 hodin oba vlaky sešly a mohly se vzájemně vyhnout. A cestující měli čas poobědvat. Von Budweis um 5 Uhr früh und um 12 Uhr Mittag waren sie hier in Kirschbaum. Rakušané si společného kulturního dědictví váží. Dokázali to, co my ještě dlouho asi umět nebudeme. Spojit komerční zájmy se zájmy kulturními. Jedna z místních bank poskytla peníze a obyvatelé Třešňového stromu podnikatelské úsilí. V někdejší první nádražní restauraci na světě se opět skvěle vaří a hned vedle na krátkém úseku obnovili pro návštěvníky koněspřežný provoz. Jeden z vozů se jmenuje Hannibal. Jeho věrnou kopii najdeme v Technickém muzeu v Praze. A víte, jak se jmenuje ten druhý? Franz Josef. Ale ne po tom rakouském císaři. Po jednom českém rodákovi. Po Františku Josefu Gerstnerovi.